Dnešní téma je, jak se řekne předmě. To je přímý objekt, to je akuzativ, to je čtvrtý pád. To bude užitečné, ale komplikované pro začátečníky. Toto video tedy obsahuje trochu kvízu jako zbycený. Jdeme na to. Záložky pro předmět jsou l, l. 나는 프라하를 좋아한다. Mám ráda Prahu. Na, já. 는 záložka pro podmět. Praha, Praha. L, záložka pro předmět. 좋아하다, mít rád. 좋아한다, to je psaní verze mít rád. Když je bačím, jako ček, potřebuje se l. Když není bačím v posledním písmenu, jako Praha, potřebuje se záložka r. Například, čtu knihu. 나는 책을 읽는다. 나, já. 는, záložka pro podmět. 책, kniha. 을, záložka pro předmět. 읽다, číst. 읽는다, psaní verze, číst. Pozor tady na vyslovnost. 읽다, 읽는다. Zkuste kvízi. Vymyslete ty věty. Jak vyjádří v korejštině vidím ptáka. Já, na, pták, se, vidět, poda. Na, se, poda. 나는 새를 본다. 임, 니니. 야, 나, 니네. 호박. 이스트, 먹다. 나, 호박. 먹다. 나는 호박을 먹는다. Ještě jsou další záložky pro předmět. To jsou un, nun, i, ka. Což se také využívají pro podmět. To znamená un, nun, i, ka. Označují podmět. Un, nun, i, ka, l, l. Označují předmět. Když je un-nun pro předmět, to je výrazem důrazu. Například, 나는 드라마를 본다. Dívám se na seriály. Je to obecná informace. Ale 나는 드라마는 본다. Nedívám se na nic, ale na seriály se výjimečně dívám. Je to důraz. 나는 음악을 듣는다. Poslouchám hudbu. 나는 음악은 듣는다. Neposlouchám rozhovor, ale aspoň poslouchám hudbu. To je důraz. Je to moc důležitá část, protože je to matoucí, ale často potřebujeme. Když jsou slovesa itta, mít, opta, nemít, jenom záložky un, nun, i, ka fungují. Il, lil, nejdou. Například, mám jablko. 나는 사과가 있다. Je to obecné. 나는 사과는 있다. 내 맘 야호디 아니 바나니 알레 맘 야불꼬. Když jsou záložky un, nun pro předmě, je to také důraz. 내 맘 knihu. 나는 책이 없다. 나는 책은 없다. 맘 셋이 빼로 아두시고 알레 내 맘 knihu. 스흐르누띠. Záložky pro podmě. Un, nun, i, ka. Záložky pro předmět. Un, nun, i, ka, l, l. L, l jsou obecné. Un, nun jsou pro důraz. I, ka se používá, když jsou slovesa itta, mít, opta, nemít. Máme tady čtyři kvízy. Kamarád vidí ptáka. Cingu, kamarád. Se, pták. 보다, vidět. 친구, 새, 보다. 친구는 새를 본다. Druhý kvíz. Mama má kočku. 엄마, mama, 고양이, 꼬치까, 있다, meet. 엄마, 고양이, 있다.
엄마는 고양이가 있다. Mladši sestra i pečivo. 여동생, mladši sestra, 빵, pečivo, jíst, 먹다. 여동생, 빵, 먹다. 여동생은 빵을 먹는다. 내만 보루, 나, 야, 물, 보다, 없다, 내 밑, 나, 물, 없다. 나는 물이 없다. Kvůli tomu, že záložky n, n, i, k se používají pro podmět a předmět, je celkem matoucí. Pokud máte nějaké dotazy, zanechte prosím komentáře. Děkuji za sledování. Ahoj!